Jo, takhle. A už má ruce, no. Aby si to... Hele. Co říká? Ty vole. A co je, Jojo? Co říkala? Není zlá. Říkala ti do háje. Tak dáš to ještě jednou. Tak příští rok znova, jo? Já jsem to nenatočil. Ty vole, krev do hlavy. To je hnusný, viď? A ty ruce už můžeš povolit, ty budeš mít dřevěný. Takhle si připne ty. Pošlu takovou jakoby... To červený, jak je na takový. Ty pošlou s karabinkou si na sebe Už ji má u sebe, hele. Už ji má u sebe? Co máš? To je srap, ten minut ani nevlastne. Tak po mě No, hele. To je rychlý, jo. Co? Čeho se má držet? A pak si to odhákně, půjdeš ještě jednou. Co? Já si pak musím zeptat, jestli slyšela. Tlačí tě pipka? No, jak je to moc přiblížený, tak... Jak tam polezl? Oni pomůžou nám. Co tomu říkáš? Budeš taky pokračovat. To je taková kravina. To je dobrý. Já bych tam šel taky hned. Já jsem jí říkala, že je lepší. Ne, ona jenom stála a skočila. Ale ona skočila Šla jako... šla jakoby bokem, jakoby rovně a nešla jakoby po hlavě. A to jde také... Po šivce. Skočila, no, že nešla hlavou napřed, ale šla těma nohama a pak se převrátila a to byla rána jak zděla. To bylo úplně super, jak byla takhle taková jako roztopená. A uvidíme, jestli tam něco bude teda, no. Ne, to je i z mostu, to můžeš mít i z mostu, a že takhle roztáhnete, kde máme křídla a pak si pustíte padat. No, jestli vlastně platí, se zastavilo takhle. Už je nahoře. No, ani nebuší. Je to cizí člověk, a to nebuší. Mě nenatáčej. Já. To tady je iniciátor. Tady.